Dobrý den, vítejte u zpráv z Uherského Hradiště. A magazín začneme úspěchem uherskohradišťských kriminalistů. Těm se podařilo odhalit další varnu pervitinu. Zahájili tak trestní stíhání proti 33-letému muži z Bojkovicka. Toho obvinili z nedovolené výroby a jiného nakládání s omamnými a psychotropními látkami a jedy. Za posledních 8 let vyrobil téměř 0,5 kg pervitinu, který byl podle jeho slov kvalitní. Měl tak pravidelné odběratele. Drogu nejdříve vařil v okolních lesích, pak ale i ve vlastním domě. Tam kriminalisté provedli domovní prohlídku a muže vyrošili přímo při výrobě. Na místě pak zajistili nejen celou výbavu, ale i několik rostlin marihuany. Muž se u výslechu ke všemu přiznal. Už v minulosti byl za stejnou trestnou činnost odsouzený. Podle zákona mu teď hrozí až 10leté vězení. V klubu Mír se o víkendu sešli příznivci trochu netradičního básnění. Právě tady se totiž uskutečnilo regionální kolo ve Slam Poetry. Úspěšní básníci budou náš region reprezentovat v celostátním finále, které se bude konat v Praze. Uherské Hradiště se už podruhé stalo svědkem kvalifikace na mistrovství České republiky ve Slam Poetry. Sobotní večer v klubu Mír uváděl Bob Hýsek, jeden z největších slamových propagátorů u nás. Slam Poetry je poezie naživo, je to performance a poezie v jednom. A je to způsob, jak lidem přiblížit umění, které může být lehce vyšší, ale ne úplně vysoké a přitom je dostatečně nízké, dostatečně pop, aby to bylo stravitelné, přijatelné. Takže je to takový způsob kultivovaného trávení času a zároveň to taky sport, protože se soutěží a prohrává a jsou v tom třeba finanční prémie, jako teďka při šampionátu. Takže je to z mého úhlu pohledu, je to takový žánr, který stojí mezi všemi ostatními žánry, něco mezi literaturou, divadlem, performancí, sportem. Na pódiu se ve dvou soutěžních kolech vystřídalo 12 performerů, pocházejících jak z Uherského Hradiště, tak ze vzdálenějšího okolí. Hostem večera byl mistr České republiky z roku 2014 Anatol Svahilec, který má místo v letošním šampionátu už jisté z kvalifikace v Plzni. Takže až zase jednou před 11 týpek v sadě značkových, obtažených trik a předvede nám ten suverénní trik, jak bez lejzání přejet obrubník. Já v tichý modlitbě poprosím Boha cyklistiky rámu, ať chvíli zadní guma nebrousí vidlici zadního rámu a jakmile zmizí ten smratek, kdyby někdo strouhal síru, v nás obou vzbudí se étos závodu míru. A to pak ten týpek jenom valí oči ze svých značkových brejl, jak a na čem předjel ho. Skřítek racochejl. Úplně poprvé si slam na míru vyzkoušela čerstvě 19-letá Michaela Kachtíková, vystupující pod pseudonymem Mika. To teďkom tak nějak přišly tady to ty básnění, mám tady to ty krásné lidi okolo sebe, co tohle tvoří a nějak mi to předali a já jsem to nějak pobrala a rozumím, mě to baví a teď se tak v tom nacházím, tvořím, jenom se tak jako básním, řeším si své věci přesto hlavně a ještě jakoby na uprumku chodím, takže aj v ruce mám, takže přes básně chodím i na obrazy. Takže nové, jakoby nalezla jsem nové obrazy. Úsilí vystupujících hodnotila body od jedničky až po nejlepší desítku 10členná porota, rekrutovaná z řad diváků. Jsou vybraní vesměs náhodně. Na začátku jim nabídneme čísla a kdo má zájem, ten po nich chňapne. Aby si to užili všichni, tak v druhém kole se porota protočí. Nějací úplně lidé do toho vnesou svoje ideje. Viděli jsme, že tady je porota místy přísná, ale spravedlivá. Já si nemyslím, že by hodnotili špatně. A takže stát se může úplně všechno. Opravdu může vyhrát i nějaký ne úplně favorit a zatím ty výkony jsou vynikající. Já si myslím, že se máme na co těšit a že Uherské Hradiště se nebude stydět za člověka, kterého do finále pošle. Vítězem kvalifikace se nakonec o pouhé dva body stal před panem Václavem a Evou Stupavskou místní Viktor Hanačík, jeden z mála slamových improvizátorů. Uherské Hradiště bude reprezentovat na pražském finále, které proběhne 3. prosince v Meet Factory. Jeho záznam naleznete na YouTube kanále slampoetry.cz. Vánoční prázdniny jsou už pomalu za dveřmi, proto i odbor kultury, školství a sportu městského úřadu vydal informace o provozu městem zřízených mateřských škol v době volna. To začne v pátek 23. prosince a bude trvat až do začátku ledna. Školky začnou opětovně fungovat až v pondělí 2. ledna. Výjimkou je ale mateřská škola 1. máje, která bude otevřena až v úterý. V průběhu prázdnin budou zavřené i družiny všech základních škol, které město zřizuje. Do nich se život vrátí taky až v 1. lednové pondělí. V neděli odpoledne proběhla ve Slováckém muzeu další z akcí pro děti.
Ty tentokrát se skřítkem s výdálkem hledali poklad, zahráli si na archeology i numizmatiky a vybarvili si památeční medaile. Z výdálkové vzhůru do muzea, tak se jmenuje série programů, kterou od ledna tohoto roku pořádá každý měsíc Slovácké muzeum pro nejmenší návštěvníky. Tentokrát si pracovníci muzea vybrali jako téma rodinného setkání Boskovický poklad. Každou celou hodinu přivítala děti programová pracovnice a víla Markéta Varmužová s příběhem o jeho nalezení. To byl však jen úvod k dobrodružné cestě muzeem. V podstatě, aby to zvláštně, aby to nebylo jenom, že tam budou sedět a poslouchat, tak se to vlastně přeneslo z části tady do stále expozice, kde, aby teda byl navozený ten pocit toho hledání, tak vlastně jednu minci z toho pokladu Boskovického jsme vlastně naskenovali nebo vyfotili, dali na papír, rozstřihali a ty děti vlastně jdou po kolem celé expozice a vlastně v pěti místech hledají jednotlivé části té mince, a pak to musí slepit a pak se dostávají tady vlastně ke mně na tu razbu toho zvídalkovského dukátu. V přízemí muzea na děti čekaly další zajímavé úkoly, například čištění zašlých mincí, které se po krátké proceduře blýskaly jako nové. Příprava pamětní medaile, vyplňování úkolů v tematických pracovních listech nebo hledání archeologických nálezů. Tak našla jsem čelisti něčí, potom jsem našla asi 10 kousků keramiky, nebo 5, nebo nevím, kolik jich tam bylo. A potom jsme našli ještě s kamarádkou křížek malý a kost velkou. My jsme viděli, jak se hrábe poklad. Teď si vymalovávám zvídálkovou penízku. Další zvídálkovské setkání proběhne oproti obvyklé třetí neděli v měsíci už 11. prosince. Tentokrát na téma adventu, vánočních tradic a zvyků. Tolik dnešní magazín z Uherského Hradiště. Já se těším na viděnou zase příště.